Umělecká škola Čáslav. No? To je druhé místo v kategorii show. Ne show, scéna, formace, výrazový tanec. Přátelé, první místo v kategorii scénický tanec, výrazový tanec, formace získává Základní umělecká škola E. Marhuly Ostrava. Tak tady je to zasloužené. Vezmu cestu autobusem z Ostravy. Úžasný výkon, zasloužené první místo. Scéna, formace, výraz, profi. Tady máme.